Tak, čau všichni, zdraví tě Honza, zdravím tě u dalšího videa a tentokrát jsem se vrátil zpátky z cest do Prahy a zavítal jsem do mý rodný Plechárny, o který si povíme určitě příště a mám tady dneska pro vás speciální vánoční dárek. Je tady David Lu a Mára Knittl aka Zuris a my jsme si pro vás něco připravili, takže 3, 2, 1. Tak, a ten dárek můžete vidět za mnou. David, skřítek, Zuris, Santa Claus a já s pindourem na nose. Dáme si vánoční Game of Skate. Klasický pravidla, nikomu nic nedaruje. Jdeme na to. Tak, ještě jednou vám to teďka objasním. Sešli jsme se u nás na Plechárně, dali jsme si takovou privátní session na Vánoce a doufám, že to pro vás bude superovej vánoční dárek. Dáme si Game of Skate na zemi, uvidíme, jak to dopadne. No a ještě u kluků na kanále pojedeme noční session plnou triků tady u nás v Plechu, tady v tom skateparku, který právě vidíte. Těšte se na to. Tak, jdeme na to, jo. Stretching hotovej. Pravidla jsou jasný. Kámen, papír, kdo vyhraje, zadává jako první. Opakuješ triky, když zkazíš, máš písmenko. Když máš 5 písmenek, seš out a nedostaneš žádný dárek pod stromečkem. Je to tak? Je to tak. A jinak Mára tady má malýho Santu. Nebo Ježíška. A já jsem Santovo skřítek, takže budu se snažit, aby tady a já jsem Santu, a já jsem Santu pindour. Takže jdem na to? Raz, dva, tři. A sakra, takže už takhle jsem mínus. Raz, dva, tři. A do prdele! Já si ani neškrtnu. Jenom basicy. Ej, ono se to vyplo. Ono to je černý. Tohle bliká, tak to nahrává, jo? Jo, a nevadí, že to je z dálky? No vadí právě. A domlouvaj si na mě taktiku. Tak. Ale přímo probáhna trik, přímo probáhna signature. Fuj ty vás, jsem to málo moc byl. Pán ví. Já nechci, že jsem asi jako David Lu. Málo David Lu tady. To tady skřítek. Kvítek. 6. Yes. Denis, budeš taky někdy youtuber? Ne. Nevyplo, jedem. Životní problém s nollie heel flipem a ještě k tomu jsem byl jejka půl roku zrakovaný s kotníkem a neudělal jsem ještě ani jeden trik na nollie podle mě. Takže... A ty vrací. Ty krávo, jo? Já bych dal nové. Co říkaj? Jde na začí. Jde Honza. Tak jo. Takže někdo mě tady zadal ten heel flip. Nebyl to David Lu? Zadal si heel flip? Byl to skřítek. Byl to, no? Byl to Santu skřítek. Tak jak kyničko, no? Já jsem to prostě chtěl srovnat, aby Zuris měl dva, David Lu dva a já dva. Takže jedem teďka od znova. Takže co dál, nějaký flipy? Nějaký flipy?
Že to je v prdeli, prostě já dělám flipy, ty heel flipy, víš co? Já dělám obojí. No? Já taky dělám obojí. To je past, no. Rozkupuji. Nic. No a já přes ty vousy, já vždycky vyskočím na takhle, že jo? Teďko stylový rozjezd na skřídka. Elfové vyvali. Jako já jsem se tím odprdeli, já to ani neroztočím. A já to nevytáhnu, to přestou, mě to bolí furt. Nic, musím se vymlouvat prostě, no. Tohle to bylo totiž backside power slide 3 šere. Já jsem se to měl odrazit, takže novej. Jako bylo to lepší, no. Ale jestli já to dám, tak to bude nejhorší back 3 v životě a v historii skateboardingu. Jsem si dal na moje pindourem vozem. Točil a já jsem ho neslyšel. Jako heel flip prostě nikdy, až je k tomu faký heel flip. Ještě jeden. Teď byl blízko. Ještě dva, že ty elfy jeden s pindourem, ale koukej to vrátit. Jsou Vánoce, takže má dva ještě. Jo, má vánoční hůz. Čau, já heel flipař, světovej. Světovej heel flipař. Santo, má ještě jeden. Hele, já měl třetí, tak prostě on musí. Tady udělal teďka, ale nikdo to nemá na to. A já udělám znova na tu kameru. Zahodám. Ale já ti věřím, že to dělá. Máme to natočený. Máme to na druhý kameru natočený, takže jedeme dál. Jedeme dál, jo. Okay? Santa už prohrál. Santa totiž nechce vyhrávat, co? Tak chce jenom roznášet dárky. To budou hejty v komentářích, ale. Důkaz. Tak teďka se stala věc, kterou jsem nečekal. Že Mára nedá half cup heel flip. Santa nedá přes své vůči. Já dělám Santa. Santa totiž pije jedno pivo za druhým, že jo? Santa chlastá. Ale mě mám pupek z ničeho nic, včera jsem ho ještě neměl. Na své nohy ani na skvíře. To je malej Santa, nech ho bejt, vole. To je malej Santa. Takže já jsem ty triky dělal poslepu vlastně. Takže jdeme dál. Zatím David, dej mi. Já se jaké, můžu se napít tím pindourem. Celý Vánoce jsou jenom podpivech. Takže final mezi skřídkem a skřídkem s pindourem. Fanděte pindourům. A kdo si ještě nekoupil Mark & Dave Skate, najdete na ambasador.eu. Zadávám. Dám si novej. Lepší, ne? No! To chtěl vrátit kicku. Dáme switch, jo? Ty vole. Tak jestli jste viděli pár triků zpátky, když mě zadali nohel, co se stalo? Tak co se asi stane při switchu, jo? Tak ještě jeden, jo? Vánoční bonus. Střítek říká vánoční bonus. Jsou Vánoce, má ještě jeden. Jsou Vánoce, takže oni mě budou trápit prostě. Na chvíle! Yes!
zásobě jsou další dva flipy, nevím, který zadat. Máme to úplně jedno, prostě. Jako sorry, backside heel flip už bych nedal ani, kdyby jsme tady byli do zejtřka nebo do příštích Vánoc. Já to prostě zkusím udělat, jo. Kolik? Tři. Jako my tři bratři. Jo, tak je to rozhodující, ale takhle se mi klepe moje pingourovský srdíčko. A já nevím, co mám zadat, kámo. Mám dva triky a buď zadám switch from pop 3 šere, anebo half cup bar. Half cup bar, jo. A nebo switch from pop 3 šere. Že jsou ty Vánoce, tak já si nechám Davida vybrat, aby si vybral trik, který zadám jako poslední. Jak si to zkouší, jo? A jsou ty Vánoce. Switch from pop 3 šere, jo? OK, tak jdeme switch from pop 3 šere. Ty vole. Je tam. Já si myslím, že mu to úplně s klidem počítám, protože sám jsem tam měl taky nějaký chmela, takže jdeme dál. No a teďka ten half cup bar, je ti to jasný? Klasika. A já zadám backhand. Chce, aby vyhrál Honza. Matchball. Někdo další dostal. Pokus. Omlouváme se všem divákům tohle YouTube. Hovno, neomlouvej si. Tak a je na schole, na schrnu. To bylo ono. Ty vole, to by šlo. 5-4 var udělám, ale... Ještě ti chybí to kino, co neumí. Vánoční pokus nevyšel. A jako překvapení byl jsem to já. Díky moc. Tak jo? Já doufám, že jste mě fandili od začátku samozřejmě. Kdo fandil Davidovi nebo Márovi? Nic moc, hele. Díky moc. Tohle to byla vánoční Game of Skate tady u nás na plechárně. Je to jako překvapení 25. A tady s klukami teďka jdeme skateovat. Jdeme natočit session, kterou uvidíte u nich na kanálu Mark and Dave. Takže díky moc a čekejte celou zimu další videa z plechárny. Kluci, jdeme skateovat. Díky. Čau.